Heinrich Himmler se narodil v Mnichově 7. října roku 1900 do středostavovské přísně katolické rodiny. Jeho otec byl školní ředitel, jenž vyučoval děti z mnoha místních vlivných rodin. Díky těmto vazbám se jeho kmotrem stal princ Heinrich Bavorský. Přestože během první světové války byl příliš mladý pro vojenskou službu, připojil se k oddílu důstojnických kadetů. Zajímal se hlavně o zemědělství, které ihned začal studovat po ukončení školy. Nějakou dobu pracoval na farmě a poté se přihlásil na Technickou univerzitu v Mnichově. Krátce na to se začal zajímat o politiku. V roku 1922 vstoupil do Reichskriegsflagge, vojenské organizace vedené Ernstem Röhmem, o rok později vstoupil do NSDAP. Po uvězení Hitlera převzal Gregor Strasser kontrolu nad severní sekcí partaje. Strasser zaměstnal Himmlera jako svého hlavního asistenta. Jeho pracovní náplní byla administrativa a distribuce propagačních materiálů. Velmi rychle se projevily Himmlerovy schopnosti, zanedlouho byl pověřen s organizováním SS v Jižním Bavorsku. Budoval si v NSDAP kariéru a v roce 1926, když byl Strasser jmenován šéfem propagandy, se s ním přesunul do Mnichova jako jeho zástupce. V lednu 1929 ho Hitler jmenoval Reichsführerem SS. O dva roky později se SS stalo plně nezávislým na SA. Začal na SA pohlížet jako na rivali SS, takže se s Göringem rozhodli přesvědčit Hitlera, že Röhm chystá převrat. Díky tomu došlo k noci dlouhých nožů, kde SS odstranilo funkcionáře SA. Po založení rasového a bezpečnostního úřadu strávil spoustu času propagací myšlenky o nadřazenosti nordické rasy. V červnu 1936 byl Himmler jmenován šéfem gestapa pro celé Německo, což výrazně posílilo jeho vliv a moc. Dále rozšiřoval SS, které bylo před začátkem války rozděleno do dvou částí, vojenské Waffen-SS a ostatní Allgemeine SS. Himmler byl oddán myšlence vyčistit Německo ode všeho, co nebylo nejčistším genetickým materiálem. V počátcích obdobích války Himmler vydával příkazy a koordinoval úsilí směřující k likvidaci milionů. Hitler byl natolik spokojen z jeho výkony, že ho roku 1943 jmenoval ministrem vnitra. Jak válka pokračovala, Himmler si uvědomil, že Německo nemusí vyhrát a začal s Hitlerovými zády vyjednávat se spojenci. Také se domníval, že v těchto jednáních může využít vězně z koncentračních táborech ve svůj prospěch, což bylo v přímém rozporu s Hitlerovými příkazy, aby nikdo nevpadl do rukou spojenců. Když se válka blížila ke svému závěru, Sověti obsadili velkou část Německa a blížili se k Berlínu. Myšlenka na zajetí rudou armádou strašila každého, důstojníky, mužstvo a Himmler nebyl by výjimkou. Snažil se, aby spojenci přijali německou kapitulaci s tím, že pak společnými silami porazí sovětskou armádu. Když se Hitler doslechl o Himmlerově vyjednávání, vzal to jako nejhorší sradu, ke které kdy došlo. Okamžitě jej zbavilo členství ve straně a všech jeho úřadů. Po pádu Třetí říše Himmler po převezení do prověřovacího tábora odkryl svou identitu. Když byl podroben tělesné prohlídce, podařilo se mu rozkousnout kyanidovou kapsli. Zemřel krátce poté 23. května 1945 v Lünenburgu.